Již po 8. se v krásném prostředí Toulavy a kraje Kamenů konal závod veteránů prvomájových Petrovic. A protože nastala malá změna termínu, tak veteráni prvomájových Petrovic se konali na Petrovickém náměstí 3. máje. Na start se tentokrát postavilo celkem 131 aut a motocyklů. Letošní novinkou je samostatná část pro vozidla vyrobená do roku 1945 označená jako Historik a s tím spojené organizační změny. Část Historik měla vyhrazené lukrativní umístění v prostoru zámku, který navazuje na výstavní plochu náměstí. Posádky uvítala hraběnka a k dispozici měli i soukromý raut na zámku. Čtvrtý rok se také předával opět putovní pohár, který získává vítěz napříč všemi kategoriemi. Dopoledne před startem i odpoledne během návratu závodníků na náměstí byl připraven program a stánky s občerstvením, suvenýry a vyplněn hudbou pro publikum v podání skvělé skupiny Axiom. Na začátku uvítal diváky za jihočeský pohár Marcel Gause, senátor Marek Slabý, Pavel Kubíček, starosta obce Petrovice a také ředitel závodu Jaroslav Šrút. Diváků se v parku zastavovalo také dost, stejně jako se lidé kochali u nablýskaných automobilových a motocyklových legend. Letošním magnetem, který je každoročním překvapením, bylo pro diváky bezesporu možnost projížďky v legendárním autobusu Karosa kolem Petrovic. Pořadatelé každoročně zvou zajímavou motoristickou osobnost z řad závodníků, majitelů aut nebo i umělců.
Petrovický závod je již tradičně současně prvním kolem jihočeského poháru historických vozidel, účastníci mohou nazbírat první body. Pohár zahrnuje od jara do podzimu celkem 9 soutěží a slavnostní vyhodnocení pak probíhá v divadle Oskara Nedbala v Táboře. Trasa závodu provedla posádky rozkvetlou kouzelnou krajinou s malebnými vesničkami po Vltaví. Cesta byla předem známá a i lidé ve vesnicích kolem Orlické přehrady si průjezd veteránských skvostů užívali. Závodníci projeli Počepice, Vysoký Chlumec, Drážkov, Kamík nad Vltavou, Krásnou horu, Milešov, Kovářov a přes Hrazánky zpět do cíle v Petrovicích. Tradičně skvělý byl výběr soutěží a dovedností. Celkem čekalo na účastníky 8 různých úkolů na různých stanovištích. Na každém byly uděleny trestné body podle výsledků do karty závodníka. Vážení přátelé veteránů, soutěžící diváci. Připravujeme kompletní video z celého dne, sledujte náš Facebook a YouTube, přineseme ho již brzy. Těšíme se na vás.